Samozřejmě první musím říct díky. Díky ranturákům, díky partnerům závodu. Je to skvělý, protože se zase znovu povede to, co v loňském roce, že ten milion rozdělíme mezi střediska rané péče, což je bezplatná služba poskytovaná v rodinách se zrakově postiženými dětmi předškolního věku. Myslím si, že všichni tady, včetně organizátorů, jsme udělali obrovský kus práce, že vnímáme zrakově postižené jako naprosto samozřejmou součást integraci mezi námi, takzvaně zdravými. A to vnímám jako asi ten jeden z těch největších benefitů.